Ahoj, vítám vás u dnešního videa. A z názvu už je teda asi jasný, o které video se konečně jedná. Já už vám ho slibuju fakt hrozně dlouho. My tu vlastně bydlíme už 10 měsíců, což je neskutečný, jak to letí. Mimochodem jen tak jako taková vsuvka, fakt jako nechápu, jak tenhle ten už skoro teda rok utekl. Nechápu to. Každopádně teda konečně jsme se teda odhodlali, holky jsou právě na víkend u babičky a my jsme tady teda poklidili a tím, že tady je i takový klid, tak jsem si řekla, kdy jindy ho natočit, ten byt tour, než teda dneska, protože já si myslím, že kdybych to už neudělala dneska, tak už to neudělám nikdy. A takže je to tady. Je to tady, vím, že se na to čekali hrozně dlouho, dočkali jste se, omlouvám se za takové čekání a vrhneme se teda na to. Já si myslím, že pokud sledujete nějak víc jako videa nebo i storíčka na Instagramu, pokud mě ještě nesledujete, tak určitě máte odkaz dole v popisku videa, tak můžete když tak začít, tam jsem aktivní téměř každý den. A pokud jako nějak takhle víc sledujete, tak jste si ten byt podle mě už tak nějak jako poskládali, jak asi to tady u nás vypadá, ale i tak jsem si říkala, že bych vám to tady chtěla ukázat jako v jednom videu opravdu tak, jak to tady teďkon teda máme, jak tady žijeme a žije se nám tady krásně. Tak jdeme na to. Tak, a tu jste asi mohli vidět jako nejčastěji, protože tady, že jo, vlastně tady v těch koutech natáčím, takže tady to vlastně zákoutí jako znáte. A občas prostě holky třeba tady natáčím, když si hrajou, takže já myslím, že tu ten dětský pokoj znáte asi nejvíc. Takže také to vypadá teda takto. Máme tady tuhletu postel, která je hrozně super v tom, že vlastně ona se jenom tady tenhle ten šuplík se vlastně jako vysune, vysunují úplně vlastně těsně takhle k těm dveřím, že nám to krásně vyšlo. A tady vlastně jsou dvě matrace, takže jednu z nich položím a máme dvojlužko. Není to teda 180, je to myslím, že 160, takže tam vlastně jsou dvě 80-kový matrace. A právě tady spím já se Zoelkou teďkon a je to hrozně příjemný. A mám to tady fakt jako ráda, je tady moc příjemně. Tyhle ty puntíky, na ty mi přišlo hrozně moc otázek, tak ty máme prosím vás z AliExpressu. Stálo to pár korun, já jsem to viděla úplně to samé, jsem viděla u nás tady v Čechách, ale prostě za jako vtipný peníze oproti tomu AliExpressu, tam to bylo fakt za pár korun. A je to super, krásně se to dá sundat z té stěny, nic tam nezůstane, zkoušeli jsme to, je to fakt super. Měla tam různé barvičky a jsem teda koupila takhle fialový a růžový. To se mi hrozně líbilo, protože ta fialová růžová přece jen tady tak jako převládá, třeba i tady v té dečce, kterou také na to dáváme. Máme tady vlastně tady tenhle ten obraz, který je právě tak vlastně ta látková plena od toho Mama Pocket. Tu mám moc ráda a vlastně tady to už asi taky znáte. To mají holky také ty svoje jména, taky z těch látkových plenek máme vlastně takhle udělaný obrazy a tyhle ty rámy jsou z IKEA, kdybyste se ptali. No a tady vlastně mají takhle tu svoji hrací část, kterou už taky asi nějak tak znáte. Máme tady také koberec, ten je taky z IKEA. Mají tady kuchyňku, to dostali holky k Vánocům, takže nevím, odkud to je. Máme tady takhle ten kobereček, to je z Barefoot botek. A pak tady mají takhle ty různé jako hračky, navaření, knížky. Já tady mám podložku, když cvičím. A co je teda novýho, tak manžel tady vlastně má takhle už nějaký ten měsíc, už jako díl, nevím, 3-4 měsíce, ono to docela utíká. Tak tady má vlastně takhle svůj pracovní koutek, protože on dělá vlastně home office. A takže tady právě se zavírá přes den, když potřebuje pracovat, aby tady měl klid. A holky jsou teď konžijou buď ve školce, anebo jsme třeba v obýváku, hrajeme si v obýváku. A tady mají takhle ještě truhlu a ta je plná plyšáků, protože holky jsou takový úchylný trošku na plyšáky, takže jsme takhle vymysleli, že to prostě dáme do té truhly, aby to všude jako tak jako nepřekáželo, když to řeknu blbě, protože přece ty plyšáci jsou takový neskladný a furt někde byly, takže teďko nemě mají v truhle, vždycky si nějaký vezmu do školky nebo na spinkání, ale mají tady takhle schovaný a když tam vlastně, že ho manžel potřebuje, tak se vlastně jenom úplně jednoduše ta truhla vytáhne takhle sem a je to takový jako praktický, no. Takže toť teda dětský pokoj, jinak jako holky ho mají moc rádi, ale musím říct, že je hrozně super, jak teď vlastně spinkají vedle, já vám to za chvilku ukážu, tak je fajn, jak vlastně tady fakt je jenom hrací část a tam je spinkací část, že když právě spinkali tady, my jsme to zkoušeli, tak hlavně Maxinka teda, tak prostě nám vylejzala z postele a chtěla si hrát, jak ty hračky viděla. Takže takhle je to prostě pro nás určitě teď ideální. Tak. A
tady jsme teda v ložnici, já se tady zavřu, ať máme klid. A naše ložnice je vlastně víceméně jenom opravdu jako na spaní. A asi chápete, když to vidíte, že teda tady spinkají holky s manželem. Už také spinkáme docela dlouho, tím jak prostě kojím a Zoinka několikrát v noci ještě jakoby občas i pláč a prostě chce to mlíčko a je to takový všelijaký, teďko ještě už jako poslední dva měsíce je to takový dost náročný, tak aby prostě měli klid, tak jsme se rozhodli, že nějakou dobu to budeme mít takhle a opravdu se nám tak všem spí mnohem, mnohem lépe. Takže máme tady takhle klasickou, vlastně to jsou ty postele, které už od nás musíte znát, máme také ty tři stejné, jsou z IKEA. Nemáme tam vlastně daný zase ty nožičky, že je to takový jako nižší a bezpečnější a i se mi to takhle mnohem víc líbí. Máme tam teda manželskou postel, k tomu teda ještě jedno lůžko, takže každý vlastně takhle má svůj postel. Tady asi, jak říkám, není moc toho, co ukazovat, tady máme takhle jednu madraci, kterou měly dřív holky, tak ji tady máme jenom takhle šoupnutou. Tady máme můj oblíbený obraz, který je vlastně taky z plenky od Mama Pocket, ty mám hrozně moc ráda. Holky tady mají takhle ten svůj metr, ten jsme dávali do pokojíčku, protože Zolka ho furt chtěla strhávat, takže máme ho tady v ložnici. No, tady vylezoké na postel. Tady máme vlastně takhle jednu komodu, tamhle máme větrak ještě z léta, to už se taky může dát pryč, lampičku. Tenhle ten polštářek jsem dostala od mojí mamky, teďko nevím k čemu, myslím, že no, k čemu to bylo, k narozkám ne, že by k Vánocům, asi možná minulý Vánoce, asi jo. Tak ten mě jako dojel, ten je fakt nádherný. No a jinak teda takhle máme komodu, tam mají vlastně holky oblečení, každá má, že jo, svůj jeden čuplíček, telku tady mají a tady máme tenhle ten rám, který tady už máme fakt jako několik měsíců a několik měsíců je prázdný, ale já vám pak, až budem v obýváku, ukážu, protože jsme teď pořídili pucle, který do nich teda chci složit, do toho rámu a budou tady mít aspoň takhle jako pucle. Sice to teda není úplně tak velký jako ten rám, že zbytek bude třeba, tam dám třeba bílej papír, ale i tak to samozřejmě bude lepší, než koukat na prázdnej rám, no. Takže toť teda ložnice, tam tady prostě opravdu se vlastně jenom prostě spí, no. Tady je teda takhle předsíň, tady úplně asi není moc co ukazovat, tady máme vystavač, tady vždycky dáváme kočárek takhle bokem. Víš, jak tady mají holky baťušky do školky připravený vždycky. Tady jinak máme takhle vlastně ty skříně a tady skříně, takže tady je vlastně fajn, že je tady vlastně botník, takže je fajn, že tady vlastně nikde nic nemusí být, že se to tam hezky schová. A tady máme holek obrázky, jsme tady takhle nahoru dali a tady máme moji oblíbenou takovou jako stěnu. Tady to nám vlastně malovala manželova ségra, holek teta. A je to hrozně krásný, hrozně šikovná. Pak tady máme tady ten jeden obraz a tady tuhle tu duhu. To se mi hrozně moc líbí tady to. No a tady je teda koupelna, ale to už jste viděli jako několikrát. Tu už jsem dělala i úklid, takže tady úplně není moc co, abyste jako měli vidět, ale ukážu vám ji samozřejmě. Koupelna, tady jsem já. Jinak koupelnu, to už jsem říkala, mám hrozně ráda, protože je prostě fakt prostorná. Krásně se nám tady vlastně vejde sušička s pračkou, máme tady také skřínku, že opět tady vlastně nemusíme nic extra mít. Tady máme jenom, tady mám manžel košíček s nějakýma jeho věcma, tady mám já košíček se svýma jako krémama, s voněvkou, tady máme kartáčky, kelímek, mídlo, fakt je to tady takový čistý, tady máme takhle jenom věci, co fakt používáme každý den, jinak nějaký věci máme i tady. A mám prostě ráda, jak je to tady takový jako prostorný a čistý, no. No a tady je toaleta, tam asi to už taky jako vůbec není jako moc co ukazovat. Máme tam knížku, to se takhle vystavil, jakože jsme hrozně sečtili. Tady máme časopis, tady máme teda knížku a jinak jako tady máme nějaký vonítka a prostě záchod, no. No a úplně poslední část našeho bytu je samozřejmě taková hlavní a to je kuchyň s obývákem. Tak já vezmu první takhle tu kuchyň. Tak to vypadá u nás takto. A takto. Tady máme vlastně hned koný jídelní stůl, jak to vlastně takhle prodloužený. A jakože takový jednoduchý, ale cítíme se tady fakt skvěle, prostě takový ten minimalismus a jednoduchost opravdu nám je nejbližší a je to samozřejmě úplně nejjednodušší i na uklízení
a cítíme se tady prostě fakt jako velmi, velmi dobře. Tady právě jsme byli včera v IKEA, tak jsem tam vzala svíčku, tak už nám tady krásně voní. No, ale jinak teda takhle, jo, co teda rovnou bych mohla, tak vy se hrozně ptáte často na ty židle, co mají holky. A já vždycky zapomenu, jaká je to ta značka. A je to, prosím vás, Baby Go. Značka Baby Go, máme je z pilulky. Ale věřím, že jsou i jako na ostatních stránkách, nějakých e-shopech, ale my je tady máme z pilulky a jsme moc spokojení. Zolka tam má právě ještě i tohleto, co je být špinavý teda, ale to nevadí. Má ještě tohleto, holky už to mají samozřejmě bez toho. A je super, že vlastně je taková rostoucí, že si ty dvě jakoby dřeva můžete posouvat různě podle toho, jak to těm dětem vyhovuje. No, takže to teda takhle kuchyň. No a potom z druhé strany takhle máme obývák. A ano, nemáme sedačku. To docela občas, když jste třeba takhle viděli storíčko nebo nějaký záběr, tak jste se divili. Ale my jsme vlastně sedačku jako neměli, dá se říct, jako vyloženě sedačku jsme vlastně neměli asi nikdy. Možná v prvním bytě, ale to jsme používali jako postel. A prostě nám se sem tak jako nehodila. Oni tady totiž taky neměli předtím. A nám to přišlo mnohem jako takový prostornější. A hlavně my prostě jako u té televize netrávíme moc času tady, což je super, protože dřív to tak jako bývalo. Ale takhle je to úplně dostačující pro nás, protože každý má nějaký svý místečko, takže když se něco chceme pustit, tak si jako vyloženě prostě k tomu sedneme a pustíme si něco. Ale já jsem fakt ráda, protože bejt tady sedačka, tak se tady jako tak furt jako válím a není tady tolik prostoru. Opravdu by se to tady tak jako zabilo tou sedačkou. Takže takhle je to takový vzdušnější s třema dětma, který prostě jsou furt v pohybu, rozhodně praktičtější. Takže takhle máme teda ten obývák. Manžel tady má takhle svoje křesílko, který my moc rádi všechny bereme. Ono je právě i takhle jako rozkládací, takže hodně storíček můžete vidět v tom, že já tady sedím a když už právě mám nějaký čas, tak se ráda kouknu nějaký třeba seriál nebo něco a právě si tady takhle k tomu natáhnu. To je takový jako příjemný. Takže to je manželovo křeslo. No a právě taková novinka, kterou jsem dostala jako předčasný dárek k narozeninám, který teď budu mít na konci října, tak je tady tahle síť. Oni tady právě měli, takže tady už byl připravený hák. A celou dobu jsme říkali, jestli koupíme nebo nekoupíme. A já jsem ji teď dostala od manželové maminky. A jsem úplně hrozně spokojená. Je úplně taková velká, dlouhá, že si krásně opřu jako i hlavu. Je to značka Spouky, kdyby to někoho zajímalo. Líbí se mi hrozně ten design. A vlastně já jsem teď vlastně jediná neměla svoje místo, protože holky mají také ty svoje křesílka. Takže když něco třeba chtějí pustit, tak má každé svoje křesílko. Zolka teda ještě ne. Zolka většinou stejně jakoby sedí u mě. A já jsem vždycky tady tak jako seděla, jako on ten koberec je jako moc příjemný, takže mě to nevadí. My jsme tak jako docela zvyklí jako tak si hrát i na zemi. Já to mám i hrozně ráda. Ale musím říct, že teda to křeslo nebo to houpací síť, tak je fakt jako neskutečně příjemná a seděla bych tam nejradši jako pořád. Zelku to hrozně baví, minule tam seděla manželové prosím vás hodinu a skoro tam jako usla, jaký to bylo příjemný, jo, takže opravdu jako super. No jinak teda tady máme ještě také ten vysoký Kallax, tady máme tak různý, máme jako plínky na přebalení, máme tady pak, manžel tady máme si nějaký nářadí, máme tady nějaký dokumenty, máme tady tak jako různé věci. To ještě bych chtěla do budoucna udělat, jsem přemýšlela tak třeba první dvě ty krabice dát pryč a nahradit to knížkama, protože tady nemáme žádnou knihovnu, jestli jste si všimli. A máme těch knížek opravdu hodně, ale zatím jsou ve skříni, protože zatím jsme prostě nebyli nějak asi schopní sehnat nějakou knihovnu. My jsme mysleli, že sem pořídíme knihovnu, ale on tady takhle výklenek a nenašli jsme žádnou, která by nám tam zatím jako sedla. Takže zatím to máme prostě takhle, bez knížek, ono samozřejmě s dětma, hlavně teda s malejma, je to praktičtější, protože já vidím, jak by nám to Zolka stejně furt brala, takže zatím jako takhle je to asi fajn, no. Tady máme jinak můj oblíbený majáček s lodičkou, co jsme si přivezli z Tasosu a tady máme ještě takhle takovou mini knihovničku, tady máme knížky a tady máme jenom vlastně kuchařky. Takže to máme aspoň takhle. A tady máme vlastně naše jediný tři kytičky, které máme. Tady mám tu orchidej, to jsem dostala vlastně ke dní matek. A ona opravdu nám neumřela, myslím si, že nám už umřela. A ona začala takhle prostě růst úplně nádherně. Takže mám velkou radost. A tady takhle ty kytičky dostala vlastně holky od mojí mamky. No a pak vlastně tady máme ještě ten pracovní koutek
a naše dva oblíbené obrazy. Já je úplně miluju, tenhle ten je tak krásný, já ho mám tak hrozně ráda. A je to vlastně také naše, dá se říct, jako pracovní místo, takový super, jak ten tool je fakt velikánský. Takže jakože, když třeba potřebuju něco, takže fakt v klidu tady můžu pracovat, pracuju tady prostě jak já, tak tady manžel může pracovat, já mám tady vlastně míč, manžel právě si bere, když tak tu židle odvedle, z toho je tady ta čára, on vždycky, když se prostě jakoby opře a zavadí, tak prostě to dělá tu čáru. Už jsem to několikrát čistila, zase to tady je, no, takže... Takže tady prostě máme čáru a já sedím teda na míči a já říkám, tady ten stůl je tady fakt jako skvělý, takhle je prostě ten koutek vymyšlený, takhle nějaký ty věci naše na to pracování, je to úplně jako úplně ideální, no. Takže toť teda vlastně asi všechno. Jinak teda k bytu máme i teda balkon, ten jsem vám ukazovala taky už v nějakém tom videu, teďkon to tam samozřejmě už vypadá jinak, protože už není léto, tak to vám teď ukazovat úplně asi nemusím, prostě balkon. A máme teda i sklep, tak to je taky fajn, máme ho na patře, což je super, teda jakože tam třeba máme holek kola a tak, to je fakt jako super, že ten byt fakt může být takhle jako čistý, je tak skvěle vymyšlený, ty všechny uložený prostory, všechny ty skřínky. Já jsem vlastně říkala v tom byturu, tady to vlastně taky, jo, to je hluboký skoro metr, jo, vlastně i ty šatní skříně jsou hluboký skoro metr. Opravdu jako je skvělý, jak tady na všechno takhle mysleli, že tady opravdu jako prostě jako nemusíme mít jako binec a všechno má svoje místo, což je podle mě hrozně moc důležitý, protože jinak nemůžete v životě mít jako uklizenou. Takže toť teda náš byteček, no. Jinak tadyhle z pobýváku právě máme tyhle ty, jak to říct, žaluzie, takový rolety, což je super, protože právě sem svítí skoro celý den sluníčko a bylo by tady hrozné vedro a ty rolety nás teda zachraňují. Tak já doufám, že se vám to u nás líbí. Jak jsem říkala, tak nám se tady líbí fakt hodně. Cítíme se tady fakt nádherně, úplně prostě paráda. Ale teda fakt to uteklo, no, už tady budeme rok, ale určitě tu budeme pokračovat, budeme tady stále bydlet, protože jsme tady opravdu hrozně, hrozně moc spokojení, vlastně i s tím okolím. Je to tady fakt jako super. Jsou tady hrozně moc hřišť dětských. Má vlastně Aurinka, má kousek školku a no, prostě všechno úplně parádní, no. Mám fakt jako radost. Tak jo, tak já doufám, že se vám video i byt líbil a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.